Já mám takový hobby, že mě teda zajímá vyloženě vizuální kultura ze 60., 70., 80. let, takže když jsem tuto oblast nějakým způsobem si pro sebe vytěžoval, tak jsem samozřejmě v hotelu Praha byl. Byl jsem tam dokonce s tehdejší svojí dívkou s plánem se tam pronajmout pokoj. A můžu teda říct, že to je opravdu nejvíc sexy, pro mě je to nejvíc sexy stavba, co vznikla v druhé polovině 20. století v Československu. A tady vlastně na tom prvním už tady ten výkres byl vidět, ale tady je zřetelný, že to je stavba, která naprosto vybočuje z nějakého dobového průměru a je nejen velkorysá teda v tom, že sochařsky reaguje na terén. Takových staveb ve střední Evropě nebo v Evropě z té doby je poměrně málo. U nás v Čechách je to jenom další ještě jedna stavba, která je chráněná UNESCO a je to hotel Ještěd. Takže hotel Ještěd a hotel Tram. Televizní vysílač Ještěd a hotel Praha jsou vlastně dvě jediné stavby v Čechách, které vlastně sochařsky reagují na terén. A pro mě bylo záhadou, proč zrovna třeba hotel Praha nebyl nějakým způsobem kulturně chráněn. Tady to jsou modely, tady, o tom se už tady hodně mluvilo, tak já to přeskáču. Tady tohle je fotografie, který je krásně vidět, jak ten hotel Praha skutečně z toho pohledu z té evropské třídy byl téměř neviditelný. Tady to už je teda v parku, ale kdybyste byli přímo na té úrovni ulice nebo třídy evropské, tak ten hotel skutečně pokračuje v tom svahu. A na to, jaký obrovský objem vlastně musel řešit, tak teda technologicky nebo nějakým způsobem formálně, geniálně vyřešil tu situaci, že je opravdu téměř neviditelný. Tady to další fotografie pohledu do toho, jak vypadala ta zeleň. To jsou tvarovky, já tohle to přeskáču velice rychle, protože o té architektuře tady mluvil pan architekt a tady tohle je taková fotografie, kterou jsem chtěl ukázat na to, že ten hotel Praha byl skutečně vnímaný jako luxusní pětihvězdičkový hotel, který i po revoluci sloužil jako prezentaci různých firem a několikrát se objevil v různých reklamách, nejen v Čechách, nejen českých, ale i zahraničních, například na Campari a tak dále. A byl to skutečně místo, kam jste přišli, tak jste si sice dali kafe za 56 korun, ale prostě s obrovskou štěpicí a nad hlavou jste měli nádherný lustr od Pavla Hlavy nebo Libeňského. Ale to už předbíhám. A chtěl jsem vlastně, mým zájmem je vlastně, nejsem teoretik architektur, vlastně nejsem vůbec teoretik, jsem sochař a mým zájmem je výtvarné umění v rámci veřejného prostoru nebo interiéru právě z doby 70. a 80. let. Takže já vlastně bych chtěl ukázat na tom vnitřním Gesamtkunstwerku, jak vlastně zajímavý výtvarný realizace v tom prostoru hotelu Praha vznikly, jak bezvadně byly zakomponovaný do té architektury toho interiéru. A také vlastně, což myslím, že si toho sami všimnete, ale bych na to chtěl upozornit, jak málo vlastně se, jak ideologie s tím výtvarným uměním jako byla propojená. Je to vlastně překvapivý, že hotel, který byl stavěn pro komunistickou stranu, nebo respektive pro hosty komunistické strany tehdejší doby, tak jak málo těch realizací v tom hotelu Praha vlastně, jak si sami ukážeme, tak až na tady tuhle věc, to je první věc a zároveň bych řekl nejblíž tomu, co bychom mohli nazvat socialistický realismus, i když samozřejmě Břetislav Benda není, on bývá někdy nesprávně teda zahrnován jako sochař Sorelli. Ve skutečnosti Břetislav Benda dělal za první republiky, za Beneše, dělal úplně stejnou, řekněme, novoklasicistní figuru, tak jak ji dělal potom celý život. Takže on nepřizpůsobil svoji tvorbu době, ale naopak prostě jel od 30. 40. let jel vlastně tady tuhle tu polohu. Takže tohle je jedna z mála realizací, která by mohla propadnout nějakým nepřesně definovaným sítem socialistického realismu, ale jinak vlastně v rámci těch interiových realizací výtvarných není žádná už jiná. Tady jenom jsem chtěl ukázat, že Břetislav Benda, jeho téma jako dívky bylo oblíbené, tady tohle je realizace z Atria
České televize na Kavčích horách. A to je jeho další dívka, taky novoklasicistní figurace ze 70. let. Takže takhle vypadá tvorba Břetislava Bende. Jestli jste si všimli, tak žádná z těch figur netřímá srp a kladivo, ale tady tohle je tamburína. Ty figury z Hotelu Praha, tak jedna má v ruce ratolest a ta se jmenuje Vítězství a ta druhá má rozmodelovanou sošku Niké Samotrácký a jmenuje se to Kultura. Tak a teď se dostáváme k těm majstrštykům Hotelu Praha. Vy jste viděli ty nádherné fotografie toho tekutého schodiště, který bylo jakýmsi centrem toho vstupu, kde jste mohli vlastně okamžitě vidět to, že ten vnější a vnitřní prostor jsou naprosto propojený, že ta tekutá biologická nebo organická architektura byla vně i vevnitř propojená vzájemně v takových úžasných křivkách. Takže nebyl tam vlastně jediný pravý úhel v tom interiéru. Tady tohle je lustr od Stanislava Libeňského. Je to jedna z mála jeho realizací. Dělal sice v 60. letech pár lustrů, ale to je tohle jedna z mála realizací, kde to není v součinnosti se jeho celoživotní družkou, nebo s jeho družkou a zároveň teda spolupracovnící Jaroslavou Brichtovou. Je to dělaný do optišek, tedy nejdřív, že se ten huťák vlastně to fouká do kovové struktury, která tomu otiskne určitou strukturu a pak se to přemístí do dřevěné zavírací formy, která to vykrouží do těch kruhových tvarů. Takže ty jednotlivé kruhové nebo ty rotační tvary mají v sobě vlastně tloušťkou toho skla vytvořenou takový optický efekt, který to tak zajímavě opártově jako rozbíjí. Jo. Já jsem vyučený huťák, takže mám určitou představu o tom, kolik stojí hodinu člověk dneska na huti a kolik stojí ty formy dubový a tak dále, kolik stojí ten materiál, kolik stojí utavit to sklo a tak dále. Takže vím, že takovýhle lustr, takovýhle hrozen by dneska by stál prostě kolem milionu korun, možná víc. A takovýhle hroznů bylo v Hotelu Praha hnedka několik. Tady vidíme, že ty chodby byly vlastně vyzdobeny takovýhlemi situacemi. Takže to jsou věci, které jsou dneska naprosto jako finančně vlastně materiálně naprosto nedostupný. Ale jinak tady tohle to jsou ty, ještě zachovali ten vnitřní Gesamtkunst, to jsou ty Hřivnáčovy kožené křesla. No, takže takovýhle situací tam od Stanislava Libeňského bylo hnedka několik. A teď zase Stanislav Libeňský, pokud se nějaký výtvarný umělec, o něm bylo zmiňován v zahraniční literatuře, pokud teda nějaký Čechoslovák byl zmiňován v zahraniční literatuře, tak to byl určitě Stanislav Libeňský a Jaroslava Brichtová. A ty díla dneska nemají jenom obrovskou cenu, což asi nemusím připomínat, jenom obrovskou cenu toho, že se to už nedá, že to nikdo nezaplatí a je to strašně velice nákladné energeticky a materiálově a samozřejmě i na schopnosti těch huťáků, tak další věci, že to je od Stanislava Libeňského, a což tomu dodává obrovskou, jakoby ještě sběratelskou hodnotu. Pak je tady realizace, kterou dělal Stanislav Libeňský s Jaroslavou Brichtovou dohromady. Tady tohle je černobílá fotografie a takhle vlastně vypadal ta situace, tak jak jsem ji zaznamenal v roce 2010. No, takže to je 3,5 metru vysoká skleněná stéla, sestavená ze šesti bloků, tři bloky vzadu, tři bloky vepředu, které jsou udělané z technologií tavené plastiky, skleněné tavené plastiky, což je know-how nebo technologie, kterou Stanislav Libeňský a Jaroslava Brichtová v podstatě vymysleli v 50. letech, kde původně dělali malé, ty skleně, byli schopni utavit v těch 50. letech asi takhle veliký ty skleněné objekty, aby jim praskaly v pecích, protože je to velice náročná technologie a jak se zlepšovali v tom know-how, tak to postupně zvětšovala a tady tohle je vrchol, vlastně to je to maximum, kam se dá v té skleněné tavené plastice dojít. Kdybyste takovouhle skleněnou plastiku dneska vlastnili, tak ji bez problémů prodáte třeba tomu jachtaři nebo tomu miliardáři z Jerevanu, který sbírá český sklo v řádu za zhruba kolem 10 až a víc milionů korun. Spíše víc.
Tady to je detail vlastně té skleněné plastiky. Já bych se možná trošku za ta spolupráce mezi architekty a výtvarnými umělci, tak byla dost často právě mezi architekty a sklářskými výtvarnými umělci. Já bych tomu chtěl říct jednu takovou poznámku, která mi přijde zajímavá, že český sklo, proč se československé sklo v architektuře stalo takovým světově uznávaným fenoménem? Jaké podmínky vytvořily to, že se československé sklo stalo jakousi výkladní skříní toho tehdejší, jako výtvarnou výkladní skříní tehdejšího Československa? Já myslím, že to souvisí s několika faktory, které vlastně víceméně jsou všechny negativní. První faktor negativní byl ten, že po druhé světové válce se násilně vyklidilo československé pohraničí od Němců, který měli do té doby vlastně sklářský průmysl v rukách. Většina sklářského průmyslu byla, nebo většina i toho designu byla ve skutečnosti německá. A za Masaryka se právě účelově z politických důvodů založilo železnobrodské sklo v ŽBS, což byla malá česká enkláva vlastně v německým mluvícím oblasti. A tam se založilo to železnobrodské sklo a střední sklářská škola právě z politických důvodů, aby část toho skla taky měli v rukou český skláři. Ale jinak většina toho, co známe, co jsme uměli do té doby, tak to máme od německých sklářů. A tím, že se vlastně ty skláři potom byli násilně vystěhováni, tak se nahradili sklářema, který samozřejmě tam zůstali nějaký český skláři, ty řemeslníci, ale ty mistři nebo ty designéři, by se dneska řekli, tak ty se vlastně tam uměle importovali z Prahy, byli to třeba malíři, sochaři, ale v jiném oboru, které přišly k tomu sklu úplně bez jakýkoliv znalosti skla, což byl třeba případ Stanislava Libeňského. Ten, když dostal tu možnost v Železném Brodě učit, tak vlastně o skle nevěděl vůbec nic. A to právě způsobilo to, že se nebyl podvázaný nějakýma technologickýma omezeníma, nebyl vázaný nějakýma mentálníma hranicema. A to paradoxně vlastně tlačilo na to sklo, že se technologicky vlastně vyvíjelo. Protože místo toho, aby se ten zkušený řemeslník nebo člověk, který zná ty možnosti toho skla, přizpůsoboval těm možnostům tehdejšího skla, tak místo toho tlačil na ty technologie, aby mu vymysleli technologii, která by umožnil například vytvořit skleněnou plastiku, což do té doby vlastně nebylo možné. A další faktor, který je vlastně víceméně negativní, je ten, že svaz československých výtvarných umělců, který byl založen v roce 1954, tuším, tak rozdělil výtvarné umění na volné a užité. A to volné bylo z logiky té doby, totiž konce stalinismu, nebo konce teda těchto budovatelského období 50. let, tak bylo velice cenzurované, protože jak obsahovala nějakou ideu. Zatímco užitá tvorba, design, tehdy by se nepoužil výraz design, ale užitá tvorba nebyla vnímaná jako něco, co nese nějakou myšlenku, nějakou ideu, je to jenom nějaká dekorativní, je to nějaký dekorativní objekt do té architektury, tak ten nemusel být nějakým způsobem cenzorsky podvázán, a takže na něho ani nebyl vytvořen cenzorský aparát, což paradoxně, teda logicky vlastně vedlo k tomu, že inteligentní, svobodomyslní tvůrci se stahovali ke keramice a sklu, protože věděli, že v této oblasti nebudou nějakým způsobem nedostanou nějaké politické nebo ideologické mantinely. Tady to jsem chtěl jenom ukázat další jako úžasný realizace, tady tohle je realizace pro federální shromáždění od architekta Karla Pragera, do architektury Karla Pragera. Bohužel teda při té revitalizaci, tak tam nějaký řemeslník o to vzal štafle, takže jsme přišli prostě jako úžasnou kulturní hodnotu. Tady tohle je zaplať pánbu teda dílo, které bylo zachováno, to je právě v televizním vysílači Ještět, jmenuje se to Meteory. No a tady tohle je taky velice smutný příběh, to se jmenuje Kontakty, je to z roku 1983 a je to vlastně objekt, který má 3,5 metru na výšku, dohromady to má asi, tady kdybychom spojili ty, tak to má asi 6 metrů na dílku, teda ty dva mají každý 3 metry a je to v nějakém jako radikální geometrická abstrakce, nebo bychom řekli neokonstruktivní tendence, nebo kdyby to bylo vzniklo na západě, bychom řekli nějakým minimalistickém stylu. To jsou objekty, které byly nalepeny na vnějším a vnitřním plášti vestibulu metra Národní třída
A vlastně v tom setkání těch dvou hranolů vznikalo tady velice zajímavé optické kouzlo, že když jste kolem toho procházeli, tak vlastně ta kostka, která vznikla setkání dvou hranolů, se jakoby mentálně vám protočila v hlavě. To, co ten mozek umí, že se jako obrátí tu perspektivu, tak to se vlastně stalo, když jste procházeli kolem těch kostek. A zároveň to teda velice příjemně jakoby propojilo to, co vnímáte jako vnitřní a vnější, jako ten vnitřní a vnější prostor. Po 90. letech, jak se na tom s časem? Já trošku žvaním, že jo? Jo? V 90. letech pochopitelně se tady ta věc okamžitě rozparcelovala na malý obchůdky, takže se na to se věšily ponožky a tamhle se prodávalo CDčko a ta věc byla naprosto neviditelná, protože byla zakeklená tím vizuálním a komerčním smogem. A jenom taková poznámka, Jaroslava Brichtová mi vyprávila, že když tam šla jednou okolo, tak si všimla, že tam nějaký messenger se o to opřel kolo, že tam dojížděl a jenom tak v té rychlosti tam jako zabrzdil kolo o tu skleněnou tu a opřel si to o to a ona ho zastavila a říkala mu, prosím vás, mladý pane, opatrně, ta hrana je velice ostře broušená. A on jí na to odpověděl, nebojte se, to kolo už je starý. Jo. Jinak mimochodem tahle ta vestibul národní třídy byl prodán do soukromých rukou, ačkoliv byl na územním plánu evidován jako veřejný prostor. A kdyby jsme se o tom tenkrát dozvěděli a informovali jsme tu Jaroslavu Brichtovu, která vůbec nevěděla o tom, že její dílo vlastně proti jejich autorským právům má být nějakým způsobem posunuto nebo to. A tak jsme volali i na dopravní podnik a ten nevěděl o tom, že má ve svém majetku dílo od Jaroslavy Brichtový. Neštěstím by bylo, kdyby se o tom ta Jaroslava Brichtová nedověděla, pak by ta věc skončila skutečně v sutinách při té demolici toho vestibulu, ale díky tomu, že ten dopravní podnik ani nevěděl o tom, že to je, co to znamená, když je to dílo od Stanislava Libenského a Jaroslava Brichtová, tak jim to prodal za nákupní cenu z roku 83. To znamená ještě jako to. Ale jinak jako Jaroslava Brichtová to právě zrenovovala. Některý ty samozřejmě ty omlácený musela vlastně, některé ty části se musely dotavit a prodala to tomu sběrateli do Jerevanovu, kterému jsem se tady zmiňoval, který vlastně mimochodem československé sklo v architektuře, největší sbírka je v Jerevanu a ne v Čechách, což je taky jako něčím způsobem typický. No a teď se dostáváme, takhle vypadal vlastně ta stéla od Jaroslavy Brichtové a na tím už vidíme krásný lustr od Pavla Hlavy. Tady bych chtěl upozornit na to, že všechny ty lustry nějakým způsobem pracovaly vlastně s tou architekturou. Takže to není tak, jako dneska, že se vytvoří nějaký bílej prostor v té architektuře, který se potom uměle dovytvoří, ale už od začátku ta součinnost mezi výtvarníkem a architektem byla tak úzká, že se nějakým způsobem profiloval ten strop a z toho lustru, jako když buňknete do vody, vyrůstá ten leknín toho, ten strop je nějakým způsobem zapuštěný a z toho vyrůstá jako kytka, tenhle ten nádherný lustr od Pavla Hlavy. Jen od Pavlovy Hlavovi můžeme toho říct spousta. Je, mimochodem je to, cena Pavla Hlavy je nejvyšší možné ocenění za sklářský počin v Japonsku a má to mezinárodní, je to cena, která má mezinárodní důležitost. Pavel Hlava patřil k výtvarníkům, který realizovali od skleniček po vázy po megalomanské obrovské interiérové vestavby do architektury. A možná to si to neuvědomujete, nebo vlastně předpokládám, že vlastně to vaše publikum to asi bude vědět, ale spoustu z nás má prostě doma nějaké realizace od Pavla Hlavy, pokud teda používáte skleničky na koňak ze 70. nebo 80. let. Nebo. Tady tohle je pohled, tohle je malá zasedačka hotelu Praha a tady nahoře vlastně vidíte ten pěticípý lustr, který vypadal jak nějaký mořský živočich, takovýhle megalomanský lustr vzniknul. Kdybyste se dneska zeptali Lasvitu, kdyby nějaký ropnej šejk vlastně by chtěl si vybavit interiér takovýmhle lustrem, tak to pocítí. I tenhle ten jako princ, saudský princ by vlastně nějakým způsobem pocítil, že ten lustr jako koupil. Bylo by to pro něho významný nákup. Jedna z mnoha úžasných realizací v lustru. A teď to mám trošku přeházený, ale pojedu trošku pospátku. Tady tohle je realizace od Benjamina Halka.
kterou udělal, která byla, dneska už je teda poničená, ve vestibulu metra Kačerov. A Benjamin Hejlek patří taky k té generaci těch výtvarníků, který pomohli teda udělat z československého skla v architektuře, jako udělat mu světové jméno. Benjamin Hejlek mimochodem také patří k těm, kteří technologicky vyvinuli nebo se podíleli na vyvinutí lehané plastiky nebo takzvaných lehaček, což je metoda, že plát skla položíte na nějakou strukturu a necháte ji vlastně lehnout za pomalým zahřeváním, což si necháte lehnout do nějaké struktury. Takže vlastně vytvoříte nějaké, v tomto případě nějaké kovové vlastně formítka jak na těsto, dosypete to pískem sklářským a vlastně na to položíte to sklo a to vám prostě vytvaruje se přesně. A samozřejmě musíte znát tu křivku, musíte vědět, jakým způsobem se upravuje ten kov a jaký sklářský písek k tomu máte použít. Není to jednoduchá věc, ale Benjamin Hejlek byl ten neúnavný experimentátor a i technolog geniální, který mu se podařilo nakonec tuhletu technologii dostat do obrovských jako rozměrů. Jo, tak mám to nějak přeházený, se omlouvám, tady tohle jsou sklenice od Pavla Hlavy, přímo konkrétně pro hotel Praha. To je taky vlastně strašně zajímavý, že když jsme tam jedli a dali jsme si zmrzlinu, nebo tak lžička na tu zmrzlinu byla navržená pro hotel Praha a ten počálek byl pro hotel Praha a váza na stole byl prostě přímo konkrétně pro to místo a pro hotel Praha, takže vlastně celý ten prostor byl naprostý unikát a dohromady neuvěřitelný teda zážitek. Tady tohle je ten od Pavla Hlavy, ta realizace, o kterých jsem mluvil, kterou asi z doma některý z vás mají. Máte někdo tady tyhle ty sklenice? No, tak to je podle mě moc jako pěkná sériovka, protože jemu se vlastně podařilo vymyslet ten postup technologický, takže vy vyrábíte sériově vlastně velice luxusně vypadající jako sklenice na různý nápoje. To je jedna z jeho mnoha jako něco mezi volným objektem a vázou. A tady tohle je nejznámější realizace od Pavla Hlavy, a to je světlo, které prochází celou budovou vlastně nové scény Národního divadla, také od architekta Karla Pragera. A to vlastně, když vyjdete, tak tam začíná, procházíte tím schodištěm a končí vlastně nahoře v tom foaje nebo v tom prostoru, kde se čeká na to samotné divadelní představení. Taky tyhle realizace vlastně dneska nejsou naprosto, jako neexistuje investor, který by byl schopný, kromě těch teda kromě někde v Dakaru, tak nebo teda v Dakaru, nebo někde, kde je ropa, tak neexistuje nikdo, kdo by to zaplatil. Jedna z mnoha lamp. Jo, a teď se vracíme teda Benjaminovi Hejlkovi. To je bohužel teda realizace. Já jsem tam byl a nafotil jsem ten hotel Praha v tom stavu, jakým byla. Ta fotografie, kterou jsem měl tady toho Benjamina Hejlka, se nedá použít, protože na tom byly nalepené plakáty, opíral se o to nějaký 90-kový nábytek, což taky teda mluví o tom, jakým způsobem vlastně ten nový správce potom po té privatizace hotelu Praha vlastně k tomu přistupoval. No, takže tady tohle to jsou drátěné zapíkané konstrukce, že to je vlastně skleněná grafika, která je vlastně zajímavá nejen tím, že to mluví nějakým docela současným, na tu dobu současným vizuálním jazykem, je to vlastně totálně abstraktní věc, ale je to i velice technologicky náročné, protože... ano? Já k tomu jenom dodám, že to vlastně muselo splňovat protipožární index té době. Aha. Ono to rozdělovalo prostor mezi bazénem a chodbou, ne? Nebo? Tehdejší tvůrce požární normy, pan inženýr Reichl, nám na to udělal posouzení a ta stěna tam mohla být posazena. To je super, no. Já jsem jenom tyhle jednotlivý blok, která má metr na metr, abyste si udělali představu o tom, jak je to veliký. Takže ten člověk, když kolem toho prochází, tak je prostě takovejhle. Jo, to jsou obrovský pláty, v kterých je zapečený, ve skle vlastně zapečený drát, což je taky zajímavý. No to, takhle, těchhle těch detailů tam bylo jako tisíce, já jsem samozřejmě někdy nenapadlo, že ten hotel Praha bude bozbořený, takže jsem neudělal podrobnější si to, ale tohle to byl jeden z mnoha dveří, které byly nějakým způsobem pojednaná od toho výtvarníka Benjamina Hejlka. Takže takovýhle krásný jako op art, bych řekl,
který se odehrával na každým druhý dveří, pokud nebyl zrovna řešený od Hepnara nebo od jiného výtvarníka. Jo, jinak tady samozřejmě vidíte tyhle ty momenty, těch tam bylo opravdu na stovky podle mě určitě víc. A to jsou samozřejmě od Antonína Hepnara. Dneska, kdybyste si chtěli koupit v Kubusu od Hepnara věc takovýhle konstruovanou, tak byste řád jako 10 tisíc nebo tak. A takových tam bylo opravdu spoustu detailů. Tady tohle se bohužel zase nějak se to přeskakuje. To je Benjamin Halleck. Nebo já jsem přeskočil. Benjamin Halleck, to je vlastně ta jeho technologie zapejkaný, drátěný grafiky do skla, kterou najdete na osvětlovacích tunelech nebo kopulích, které osvětlují převlíkárny, nové scény pro herce, nebo maskérny pro herce nové scény Národního divadla. Doporučuji večer si to prohlídnout, když se dole svítí, tak vlastně tu můžete zažít ten pocit z té grafiky. Tady tohle je jenom z časopisu Glass and Ceramic dobový, kde jsou od Benjamina Halecka nějaké další jako vlastně autorské ateliérová tvorba. Tady se dostáváme Elišce Rožátový, to je skleněná kruhová mozaika slunce, která byla vyrobena z ručně mačkaných segmentů o velikosti 1 cm. To se vyrábilo zrovna v ŽBS, tady v Železnobrodském skle. Ta technologie v Československu nebo v Čechách úplně zanikla. A dneska, kdybyste si to měli koupit, tak jedině to vyrábí Italové a je to velice drahý. Jinak Eliška Rožátová je právě studentka Stanislava Libeňského a má několik obřích realizací z této nákladné a velice složité technologie. Ale tahle patřila, já se to musím tady zrovna najít, ta měla plochu 63,5 m². Já zrovna se v shodu okolností teďka dělám takovou jako legraci, že si dělám asi metrovou, takový metrovej terčík z téhleté stejné technologie a stojí mě to asi 60 tisíc, takže dokážete si představit, jaký obrovský. Já o tom mluvím o těch penězích, ne protože jsem na prachy, jsem samozřejmě, ale jde o to, že se snažím jaksi to nějak poměřovat vlastně s tou současnou dobou a mluvit jako s kunzhistorickým jazykem úplně nedokážu a tak se snažím jakoby naznačit, jakou obrovskou ztrátu kulturní jsme vlastně utrpěli, jo? Že jsme si nějakým způsobem vlastně, kdyby jsme si zbourali Karlštejn, tak pro mě, kde si myslím, že není důležitý, kdy ta věc byla postavená, ale jak velkou má důležitost, tak je to opravdu adekvátní jako srovnání to zbourání Karlštejnu a zbourání hotelu Praha, protože ten hotel Praha už nikdy v životě nebude existovat konstelace a situace, která by mohla vytvořit takhle komplexní a takhle náročné technologicky, kulturně a tak dále. To nemluvím o tom, že to všechno bylo teda z rukou, jak jsme tady říkal, pan architekt Navrátil, že to všechno z rukou jako český, že to je vlastně nějaký, že to byla ukázka toho jako té české dovednosti, že tam není žádný zahraniční materiál nebo zahraniční nějaká řemeslná nebo technologická vychytávka ze zahraničí. Tady možná ta je špatná fotografie, ale je z toho v tom kontextu té architektury vidět, jak obrovský ten prostor byl. Jo, tady to od Elišky Rožátový, tady tohle je jedna z mnoha monumentálních mozaikových realizací, tady tohle je z Jablonce nad Nisou. A tady tahle je z Topolčan. No, kousek od Humeného. Není to Topolčany, ale já si za chvilku vzpomenu. Jo, tady bohužel v těch fotografií mám málo a většinou takové situace, kdy se tam procházím se svým kamarádem. Tady tohle je Antonín Hepnar a jedna z mnoha jeho vlastně dekorativních zásahů do těch dřevěných obkladů hotelu Praha. Ale to je opravdu jedna ze sta velice rafinovaných momentů. Nejvíc mě mrzí, že nemám fotografii té nádherné balustrády, která byla vlastně podřezávaná ve dvou osách a byla tuším u toho sportovního areálu jako zábradlí. A to bylo opravdu geniální. Co? U té koželkárny, no.
A to teda bohužel toho nemám fotografii, ale takže mám jenom takovouhle fotografii svojí s bleskem, no prostě strašná fotka, ale je z toho vidět, že tyhle, že jaký to má rozměr, to jsou takovýhle z jednoho kusu vysoustružené z nějakého kvalitního dubu, vysoustružené terče, které jsem potom viděl při té demolici, vlastně v té první fázi demolice, který se dostaneme, tak jsem viděl naštípaný normálně na třísky, naházený do kontejneru. Jo. To prostě, když jsem to viděl, tak jsem nechtělo žít prostě v tu chvíli. Protože jsem si představil, jakou rychlostí vlastně se třeba točí takováhle věc, jak nebezpečný vůbec je takovýhle terč jakoby vysoustružit, jak drahý je, musí být tenhle ten naprosto bezvadný, jako ten kus dubu, který jako nemá žádnou vadu a ještě jako od centra, že to musí být mnohem větší strom, než ten terčík jako je. A kdybyste si takovouhle jako věc chtěli dát dneska do ložnice, tak prostě nemáte vůbec, je to prostě naprosto nedosažitelný. Jo, tady je Antonín Hepner vlastně těsně po té výrobě těch několika kusů, jenom v ponožkách, nějaké zenbuddhistické poloze se vlastně pyšní tím, že se mu podařilo takovýhle majstrštyk. On to není jenom krásný, že to je vlastně krásná opartová věc, která dělá pomocí světla a toho rafinovaného nasvětlení hotelu Praha, který mimo jiné taky bylo nějakým způsobem komponovaný a mělo nějakou scénickou kvalitu, tak je to i technologicky velice náročná věc. Tady to je jedna z mnoha realizací Antonína Hepnera ve veřejném prostoru. To je taková malá zvonice na jeho západním městě. Nebo na jeho západním městě, ne jeho západním městě. No. Tady tohle to jsou dneska, že jo, vlastně sběratelský kusy, který lampičky od stejného tvůrce od Antonína Hepnera. Takový moment, já samozřejmě budu mluvit jenom o velice malém výčtu těch výtvarných umělců, kteří se na hotelu Praha podíleli. Jenom tak pro zajímavost, když se v roce 2014 už právno po demolici hotelu Praha pořádala aukce z toho zbytku, co tam v hotelu Praha zůstalo, tak na té aukci bylo 92 výtvarných artefaktů od 92 výtvarníků, takže různé malby a vázičky a tak dále. Takže dneska se bavíme jenom o střípku, o tom, co jsem náhodou zachytil při jedné jako tolce za architekturou pozdní moderny. Tady tohle je od našeho asi nejdůležitějšího nebo nejznámějšího grafika druhé poloviny 20. století a od Radhauského, který dělal mimochodem vizuální informační systém pražského metra. Takže od něho tam vlastně byl i ten informační systém v hotelu Praha. Takže když jste šli do výtahu, tak jste si mohli prostě orientovat podle Radhauského. Mimochodem ta věc, ono to takhle vypadá, že to je nějaký kus plastu a dneska by se to vyřešilo tak, že to je plast a z druhé strany by byl nějaký tisk přímo na ten materiál. Tehdy to bylo řešené tak, že jsou to skleněné čočky, na který je to vypískovaný a potom je podlepená dýha. Jenom taková, jako je to jenom jedna z mnoha... Takhle hustý, no. Jo, tady to jenom... Asi všichni znáte Radhauského, ale jenom jsem chtěl ukázat, jak významný je to grafik, který... Takže se skutečně na tom hotelu Praha se podíleli ty nejlepší. Takhle vypadal vlastně informační systém, který vytvořil pro celé jižní město. To asi si vybavíte, jestli jste... Někdy byly na Jižáku, že to byl orientační systém pro Jižák. No a teďka se teda dostanu k té tragické fázi, kdy mě taky asi budu mít problémy s hlasem, protože to je podle mě jako jedno z největších zklamání pro mě jako selhání státu prostě pro mě bylo jedno z nejodpornějších zážitků, co jsem zažil, tak byla právě ta situace, která potom následovala při bourání hotelu Praha, kde jsem se teda ujistil v tom, že ten stát není žádným způsobem schopen vlastně čelit nějaké jakoby aroganci moci. Jinak, což je samozřejmě jako typický, že hotel Praha je od svého začátku do svého konce obětí arogance moci.
On má to špatné genius loci z toho důvodu, že se tam prostě Kadáfi podepisoval nějaké obchodní smlouvy s tou husákovskou garniturou a potom v závěru vlastně zase nějakým způsobem je to napojený na nějakou mocenskou, současnou mocenskou strukturu. Ale já bych chtěl možná mluvit o té fázi, která byla mezi tím, která byla velice šťastná a velice dobrá. Mezi rokem 90 až rok 2001, kdy to spravovalo město, ten hotel Praha, tak se stalo několik zajímavých věcí. Ten hotel Praha, do té doby střežený, samozřejmě VIP hotel pro politické návštěvy, tak byl naprosto uzavřen, tak se otevřel veřejnosti a otevřel nejen ty okolní úžasně spravovaný park i s těma sportovníma hřištma, ale zároveň otevřel i tu cukrárnu a otevřel i tu kavárnu, která tam byla. Takže já jsem prostě se svým studentským jako finanční situací jsem byl schopný si do hotelu zajít a koupit si tam prostě celkem dostupný kafe a cítit se jako princ, prostě v naprosto luxusním prostředí se jako skvělou obsluhou a velice jako přátelským vlastně prostředí, který nebylo nějakým způsobem uzamčený. Další věc, že hotel Praha tím, že byl spravovaný, že oficiální teda správce bylo město, tak dokonce zpřístupnil i ty plavecký prostory jako jeslím a školkám, takže děti se tam chodili, na Praze 6 se tam učili chodit plavat. Takže ten hotel Praha se skutečně stal veřejnou stavbou a začal sloužit té veřejnosti a to nejen z toho ohledu, že generoval vlastně městu Praha peníze. Není, jak už tady bylo jednou řečeno, není pravda, co se psalo v médiích. Média samozřejmě jsou dneska podplatitelný, takže se tam psalo spoustu neprav, ale hotel Praha v tomto období vydělával městu, byl vždycky v černých číslech, to znamená, nikdy nebyl v mínusu a vydělával tomu městu bez problému peníze, takže ten argument, že se měl prodat, ano? Prosím? Kdybych vás jen chtěl doplnit, já jsem tam v té době bylo to 95. roku 2021. Ano. Takže jsem rád, že to takhle říkáte, ale skutečně odvěřím to, že hotel Praha byl ziskový. Že nejenom teda se otevřeli ty prostory ty toho bazénu a další prostor, že se tam si pořádali taky ty Prahy 6, jak zde jak znáte, protože to byly akci, bylo 3000 lidí na terasách. Já jsem si to nevymyslel, jako já to mám potvrzený z toho, že v roce městské noviny, městské části Prahy 6 teda, podali oficiální nějakou zprávu a vy uvádějí v roce 2001, tedy rok potom to prodávají s argumentem, že to nebylo výdělečné, tak rok předtím říká oficiální stanovisko městské části, že skokový růst výnosu hotelu za pouhé dva roky z 96 milionů na 141 milionů korun. Což mi teda rozhodně nepřipadá, že ten hotel byl v nějaké krachující situaci, ale naopak, že mohl naprosto bez problémů sloužit té veřejnosti a dokonce generovat té městské části peníze dál. On nesloužil jenom veřejnosti jako naší, ale bylo to vlastně takovou, řekl bych, výzvou pro VIP klientelu. Určitě všichni víte, že tam bydlel Tom Cruise, bydlel tam Díky, bydleli tam prostě prestižní hosti Prahy, kteří tady koncertovali, kteří tady vlastně byli na návštěvě. A z hlediska toho byl postavený tak, že vlastně měl výjimeční bezpečnostní možnosti. To znamená, že by byl to jste mi... To jste mi teďka hezky nahrál, já jsem totiž slyšel, a teďka už bohužel nejsem schopný citovat zdroj, ale někde jsem četl, že hotel Praha byl právě těma security týmama, který hlídají tyhle ty VIP osoby, tak byl velice oblíbený, protože měl nejlepší jako bezpečnostní opatření, dal se nejlépe zabezpečit ze všech hotelů v Praze. A jeden z zajímavých argumentů, který souvisí s tím tekutým tvarováním toho hotelu, bylo ten, že... Pokud jste nějaká velice teda významná osoba nebo dokonce politicky významná osoba, tak ta vaše ochranka vám nikdy se nebukuje ten pokoj dopředu, nebo respektive může se to dělat, ale pokud jste paranoidní nebo máte zrovna nějaké podezření, tak se to číslo dává náhodně ze tří možností třeba. Tak možná není jako ta jedna důvod, ale zaprvé z těch teras, každá ta terasa byla udělaná tak, že se nevidělo na tu druhou terasu, která byla pod ní. To znamená, že z hlediska třeba ostřelovačů, nějakých takových záležitostí,
to bylo vymýšleno tak, aby to bylo bezpečné. To je jedna věc. Druhá věc je, že ty prostory, které vlastně se požádaly na ty rauty, tak v roce 2001 nebo vlastně těch předcházejících letech, třeba izraelská ambasáda dělala jiný recepce hotelu Praha, když izraelská ambasáda třeba po zabezpečení. To znamená, tam se dokonce nastavili auta ještě před vchod, aby se nestalo to, že by třeba pokud nábožím pro jeho do hotelu a celé hotel. Takže to jsou takové paradoxy, o kterém taky mohu, ale je to, bylo to mimořádně bezpečné. A mě tam právě zaujalo to, že mi někdo popisoval, že z bezpečnostního hlediska, pokud ostřelovač z protějšího kopce chce zasáhnout nějaký ten tu cílovou osobu, tak vlastně pokud ta osoba změní jeden pokoj, tak se mu to, kdybyste měli modernistickou pravovinglou stavbu, tak to ostřelujete z jednoho bodu všechny pokoje bez problému, ale jak se to kroutí, tak se vám to najednou přemisťuje, prostě se to tomu atentátníkovi přemisťuje o půl kilometru a hrozně mu komplikujete, že musí zabít další babičku a vlíst do prostě do bytu a změní prostě pozice, je to pro něho složitý. Další věc je, že když je exploze, tak vlastně, když máte za sebou ty panely seřazený, tak se ta exploze vlastně nasčítá a popadají ty panely za sebou. Když máte zvlněnou tu stavbu, tak se vlastně vždycky ta exploze narazí časem na kolmou stěnu, která je zastaví vlastně ten nejtěžší dopad té exploze. Ale já teda ještě už asi musím zrychlit, že jo? Takže jenom zajímavá informace. V roce 2001 byl první pokus o prohlášení hotelu Praha za kulturní památku. Podala ji historička architektury Marie Benešová, tehdy teda neúspěšně. V roce 2002 koupil hotel společnost Falcon Capital, což je velice neprůhledná společnost spojená s odkupem části ruského dluhu, což... A tady získala naprosto pod cenu. Myslím, že to bylo těch půl miliardy, 520 milionů, což je zhruba půl miliardy, což je podle mě není ani nákladová hodnota toho samotného hotelu, natož pak ještě s tím obrovsky lukrativním pozemkem. Jo. Takže velice... Kolik? Přes miliardu, takže to je prostě určitě o polovinu podceněný. A samozřejmě u toho figuroval tehdy jako iniciátor toho prodeje, byl v létě, když u toho nebyly ostatní partaje, tak byl starosta Pavel Bém, který se potom osvědčil při několika dalších takovýchhle podobných majstrštyků. Takže Falcon Capital byl nový soukromý správce od roku 2002 do roku 2013, to možná až potom ještě půjdeme ven, nebo tak si můžeme povídat o těch detailech, o tom, jak ten správce vlastně jako neuměl, úplně nechápal vlastně, jakou kvalitu jako získal a nebyl schopen s ní úplně zachovat. Když já jsem odcházel z hotelu Praha v roce 2002, právě protože jsem chtěl spolupracovat s rozhodnou skupinou, tak to předbíralo nové vedení, které tam bylo vlastně jmenováno. A přišel pan ředitel, který vlastně potom byl ředitelem na tu dobu hotelu a představil se, že je inženýr Čindora, že to je bývalý ředitel té privatizaci u Slovnafta. Takže jako jsou tam takové jako paradoxní docela jako záležitosti, které by si mohli ještě bylo mluvit. No, tak já budu ještě pokračovat dál v těchto těch, v tom bahně toho reálního kapitalismu. Potom v roce 2013 teda koupil nový majitel, byla to firma Maraflex Limited, podnikatele Františka Savova. A tam už se vypustila do médií ta zpráva o tom, že se hotel bude zavírat. Navíc se začali propouštět zaměstnanci. A ten první zpráva do médií byla ta, že se hotel zbourá a rozparceluje se na velice komerčně výhodné parcely a postaví se tam rezidenční byty. Jinak taky vlastně to je zajímavé, že kolem toho hotelu Praha se furt takhle točí takovýhle podivné osobnosti. František Savo, že jo, je neoficiální majitel vydavatelství Mladá fronta a je zapleten, že jo, do kauzy půlmiliardového úniku z České konsolidační agentury a také se pohyboval kolem vytunelovaného svazáckého majetku, tedy majetku po roce 90 vlastně majetku SSM, teda jestli. A spravoval fond dětí a mládeže. Hmm.
Novináři tehdy si všimli toho, že firma Maraflex má stejné sídlo jako PPFka a spojili si to tím, že Petr Kellner, vlastník PPFky, vlastně sídlí hnedka vedle hotelu Praha a začali se spojovat tyhle ty linky a tehdy se ptali, jestli, nebo snažili se zjistit, jestli není náhodou Savov jenom jako zástupná firma, která nakupuje pro PPFku tuhle nemovitost. Tedy na přímou teda otázku mluvčí PPFky Jitka Tkadlecová o vlastnictví hotelu popřela a napsala, teďka cituji, nikdy jsme hotel Praha nekoupili a ani jsme o tom neuvažovali, řekla přímo pro Lidové noviny. 25.2.2013 historička umění Milena Bartlová, já a teoretik architektury památkář Ladislav Zimund Lender podali na Ministerstvo kultury podnik k zapsání hotelu do seznamu nemovitých kulturních památek. A to jsme udělali vlastně z toho důvodu, že jsme se báli, že se skutečně prosadí ta varianta, že se ten hotel zboří, ale byli jsme naprosto přesvědčeni o tom, že to je faktická kulturní památka a že jenom potřebuje k tomu dostat jakýsi glejt, že to tak skutečně nějaký si vládní požehnání a taky jsme věděli o tom, že pokud se něco navrhne jako kulturní památka, tak v tom okamžiku řízení o tom, jestli něco má být nebo nemá být kulturní památka, tak už se podle zákona musíte té stavbě chovat, jako by to kulturní památka byla. To znamená, tento zákon je napsaný právě z toho důvodu, aby ten majitel nezačal rychle ničit tu architekturu a to vnitřní vybavení, aby potom znemožnil ten památkářům vlastně, nebo jim dal argument k tomu, aby ta stavba nebyla jako kulturní památka zapsána. Ale právě v tomto období už dochází k tomu masivnímu ničení toho Gesamtkunstwerku. Jak jsem tady popisoval, jsem viděl na vlastní oči teda ty rozštípané dřevěné terče od Hepnara. 13.6.2013 koupila oficiálně teda Kellnerova PPF Hotel Praha, ta, která tvrdila, že nikdy nebude uvažovat a nebude chtít ho koupit a přiznala, že ho má v plánu zbourat a na místě postavit školu. To byla teda ta první varianta, že na místě bude škola. Ministerstvo kultury vlastně zanedbalo ze zákona ministerstvo kultury jednat do, myslím, jednoho měsíce. A ministerstvo kultury 3 měsíce neprojednávalo ten návrh na kulturní památku a až po 3 měsících se rozhodlo, že vůbec nezahájí řízení o tom, jestli bude hotel Praha kulturní památkou nebo ne. A je to samozřejmě velice, velice napováženo, protože ministerstvo kultury má v těchto případech 3 poradní orgány. Jedná se o Národní památkový ústav, pokud je to pražská stavba, tak pražský památkáři a třetí instituce je ta budoucí správa těch kulturních památek, která se k tomu také vyjadřuje. Z těchto tří poradních orgánů se všichni 3 vlastně řekli, že by to měla být kulturní památka. Národní památkový ústav to řekl naprosto 100%, ta budoucí správa těch památek to řekla 100% a pražský památkáři, který se tam dostali už v té fázi, kde byl poničený ten vnitřní Gesamtkunstwerk, tak řekli, že by to měla být kulturní památka, kdyby nebyl bohužel poničen ten Gesamtkunstwerk, který byl poničen ovšem v době, kdy už mělo ministerstvo kultury jednat a zaprvé zabránit nějakými postihy tomu, aby ten majitel ničil to zařízení. Takže naprosto to, že se žralok chová jako žralok, na tom nic nezměníme, ale že to ministerstvo kultury, který má hájit naše zájmy a zájmy jako kultury téhletý země nemá vůbec vlastně, je naprosto bezzubý v té obraně těch kulturních památek, to je opravdu selhání toho státu. Další věc je, že v tom týdnu, kdy to podepsala ministryně kultury, což byla ta vychovatelka z jeslí, jak se jmenovala? No, jako profesně to byla vychovatelka z jeslí, která řídila ministerstvo kultury a tahle ta paní podepsala ve stejným týdnu, podepsala rozsudek smrti nad hotelem Praha, nad tím rohovým domem od Kozáka na Václavském náměstí a nad bruselským nádražím Havířově a v tom týdnu podala demisi. Takže neměla vůbec žádný politický mandát k tomuto udělat a šla naprosto proti rozhodnutí svých vlastních odborníků na ministerstvu kultury. Takže nemusím na to být žádný Sherlock Holmes, abych pochopil, jaký vlastně důvody vedly k tomu odsoudit ten hotel Praha k zničení. No, v následku na to zareagovala skupina výtvarných umělců,
vlastně takovou pankáčskou akcí, kterou tady vidíte na focenou, kdy vlastně udělali pro média, aby se jim podařilo nějakým způsobem vlastně zaměřit pozornost médií na tuhle tu situaci, tak udělala akci, že vlezli do teda areálu hotelu Praha, nakonec přilezli i tu a nechali se vynafotit s tímhletím na provokujícím názvem Vexlák bourá Prahu. Ale to už bylo teda v době, kdy skutečně už se ničil systematicky ten vnitřní Gesamtkunstwerk, nebylo ani možné, aby se nějakým způsobem jednalo vlastně nějak na nějaké neagresivnější fázi s tím majitelem o tom, že se jedná asi o nějaké pochybení, když se rozhodne zničit teda aspoň z mého pohledu novodobý Karlštejn. No, zápětí na to se zorganizovala petice, udělala se několik demonstrací. Tato je demonstrace, která proběhla přímo před PPF-kou. Je to trošku paradox, protože já vidím to hlavní provinění, teda vidím v té vládě, nebo přímo v tom ministerstvu kultury, protože, jak říkám, nějakým způsobem mluvit do duše nějakému soukromníkovi podle mě má být právě úkolem státu, který v tomto okamžiku selhal. Ale protože tohle je přímý teda jednatel, tak se nakonec rozhodlo, že se bude demonstrovat přímo před PPF-kou, kde jsem se teda setkal s naprosto pro mě jako s překvapivou manipulací ze strany PPF, která se zaplatila proti demonstranty, takže když jsem na tu demonstraci jel, tak jsem tam viděl nápisy, žlutý nápisy na rudých plachtách, soudruzi, zachráníme hotel Praha, za KSČM, za Srpy a kladiva, za Husáka, za hotel Praha a tak dále. A já jsem se úplně lek a bál, říkal jsem si, to není možný, oni sem přišli komunisti jako demonstrovat za hotel Praha, to je medvědí služba. A pak přišel jsem tam a zjistil jsem téměř okamžitě, že to jsou mladí kluci kolem 18-16 let s maskama, aby nebyly vidět obličeje, který vlastně na jakýkoliv naše diskuze nereagovali. A pak, když skončila demonstrace, zatímco se nám stavili do všech záběrů, který fotili média nebo natáčeli média, tak se tam stavili do všech záběrů, ale na naše nechtěli jít na pódium ani se nějak vyjádřit a potom zašli normálně do toho domu PPF, kde se převlíkli, sundali si ty masky, dostali asi výplatu a teda u toho jsem nebyl, ale byl to prostě, jakoby, jak se tomu říká, stávko demonstranti nebo kazy demonstranti. No prostě tenhle ten postup mi přišel naprosto nefér. Jo, jinak tady to mě na této fotografii vidět tak zvláštní, vlastně z prvního pohledu nesourodá skupinka, ale kultivovaných lidí se vlastně sešla. Zajímavé bylo, že tam sešli lidi od vložně teoretici, lidi, kteří jsou profesně architekti, výtvarníci, urbanisti, lidi, kteří opravdu jsou už jako důstojní v té starší generace, kteří mají za sebou nějaké obrovské výsledky, a vedle nich stály ty hipstři s těma kočárkama a ta mladá generace, která se sešla na tom při těch demonstracích za hotelu Praha. Jinak, co mě taky udělalo vlastně radost, že kolem hotelu Praha se motalo spoustu výtvarných umělců, který se rozhodli vytvářet nějaký propagandistický materiály na záchranu hotelu Praha. Tady tohle je teda na jednu stránku srazený všechny takový facebookový, bychom řekli, memy, který zazněly v té době na sociálních sítích od výtvarníka Vasilie Artamano. Jak se jmenuje? Já teďka jsem trošku ve stresu. Alexej Klukov a Vasil Artamonov, a to je Vasil Artamonov, to znamená jeden z laureátů ceny Chalupeckýho. Tady tohle je můj drobný příspěvek, už v době, kdy se hotel Praha boural, tak jsem si to potřeboval nějak jako citově v sobě vyřešit, tak jsem udělal tady tu padlou nahou dívku a ten vybombardovaný hotel Praha a ten nápis Hotel Praha oběť moci, oběť arogance moci. A tady tohle je můj návrh na sexuální pomůcku ve tvaru hotelu Praha, který doma používáme, je to docela... Takže jsem vám chtěl říct, pane architekte, že ten hotel Praha si žije nějakým způsobem dál, bohužel už to není ten monument, ale
na klíčenkách a na tetováních se prostě bude objevovat, dál. Tady tohle je design, který jsem vytvořil vlastně potisk misky, kde mě vlastně fascinovalo, že všechno v tom hotelu Praha bylo dělané pro ten hotel Praha, tak jsem vlastně vytvořil takovou misku na boršť a který je to logo hotelu Praha a po ní se sápe tady tahle ta chlupatá drápatá ruka s diamantem, která má na klopě napsáno PPF. No a to je za mě všechno, no. Je to trošku je to smutný příběh, ale hotel Praha žije v nás.